Je mě slyšet? Jak se ti líbilo v Lotyšsku? Ohromně, já bych se tam hnedka vrátil. Nějaká rozdílnost s Českem? Ruský přízvuky učitelů a drahý pivo. Umíš říct něco lotyšsky? Ani ně. Lotyština to je pro mě kombinace retormančtiny, finštiny s klínovým písmem. Ty jsi byl v posledním ročníku bakalářského studia, takže vlastně před státnicema. Neměl jsi s tím potíže? Ne, tam vůbec nedošlo k nějakým nedostatkům nebo pochybnostem. Já jsem vlastně přijel z Lotyšska před Vánocema, takže jsem měl dost času na naučení. A bakaláře jsem zvládl, takže jde vidět, že to se to prostě dá v pohodě. Došlo na finanční potíže? Ne, finanční potíže určitě ne. Já jsem vlastně dostal 300 euro od toho grantu, plus ještě něco od mamky. A kdybych necestoval po Pobaltí a po vlastně celý Skandinávii, tak by mi byl hodně přes půl toho, co jsem vlastně dostal. Co se ti na Erasmu nejvíc líbilo? Samozřejmě, že se mi líbá ta země jako taková. Místní byli hrozně milí a i ostatní Erasmáci, já jsem měl superový kolektiv. Ale to, co se mi líbilo na konceptu Erasmu úplně nejvíc, je, že jsem se seznámil s tou českou identitou. A sice tak, že vlastně Česká republika je ohromně pozitivně vnímaná země v zahraničí, jak u Lotyšů, tak u ostatních národností. A proto jsem se snažil to jméno ještě víc zvelebit, ještě víc ho nableštit. Takže já jsem chodil vlastně po různých akcích, na prezentace, pozvali se mě i na gymnázium v Jelgavě, abych jim něco popovídal o České republice a o Erasmu jako takovým. A to se mi prostě hrozně líbilo, být vlastně ten velvyslanec České republiky. To bylo super. Co bys kázal těm, kteří nad Erasmem považují, ale mají strach? Není o čem pochybovat. Veškeré pochybnosti se rozplynou během prvního týdne. Jeďte.